Ke tedy. Sony Z7. Prosím tě, prodej nám tuhle kameru, co bys nám o ní řekla? Rýžo, tak jak to vypadá? Vypadá to zatím dobře, akorát je víc. Točíme jako dlouhodobou maturitní práci videoklip do kresly drap. A dneska máme první natáčecí den. Která si tě nezdá. Teď jsem to tu vytřela. Co děláš, vole, ještě pravou stranu, ne? Práce s dětma, ne? Scházíme se záběhlicích. Vidí tady našeho repera babička. Dá se to tu natočit? To je náš videoklip.